Ahoj, já jsem Kačka a tohle je Lukáš. Dnes se budeme bavit o tom, jak jsme koupili dům. Než se dostaneme k našemu bydlení samotnému, rádi bychom na úvod řekli, že hledání bydlení jsme se věnovali zhruba rok. Celkem intenzivně, i když během té doby se nám narodila dcera, takže s přestávkami. Koukali jsme na internet. No, na Masterchefa. Hodně. Koukali jsme na internet, volali jsme starostům, jezdili jsme po prohlídkách. Situace s realitama za poslední rok byla docela šílená. Takže si dovedete představit, kolik inzerátů jsme museli projít, kolika lidem zavolat, abychom se dozvěděli, že na pozemku či domě už je dávno rezervace, nebo že se nachází v záplavovém území, anebo že vlastně není vůbec na prodej. Sice jsme jako první a výchozí hledací platformu zvolili internet, ale v posledním půl roce už jsme byli tak trochu rezignovaní a vlastně jsme pomalu hledat přestali. Nakonec se stalo to, že Kačka šla s Evelínou na procházku a najednou objevila cedulku na plotě. Na cedulce stálo na prodej a bylo tam telefonní číslo. Cedulku jsem si vyfotila a chvilku sama se sebou bojovala, jestli má cenu vůbec volat. Lokalita Horních Košernic je poměrně drahá a přeci jen my jsme nehledali dům ani pozemek v Praze, spíše za Prahou. Nakonec jsem ale na číslo zavolala, ozval se pán a řekl, že týden nás může vzít na prohlídku. Na prohlídce jsme se dozvěděli, že jsme asi 10. zájemci, což u domu, u kterého je cedulka jenom na plotě, je i tak strašně vysoký číslo. Před námi byl ještě jeden zájemce, který už měl dům zarezervovaný. Pan prodejce byl velmi férový a řekl nám na rovinu, že v případě, že někomu slíbí, že dům prodá jemu, tak se tak stane. A kdyby si to zájemce rozmyslel, tak jsme druhý v řadě, protože ostatní se nevyjádřili v tom smyslu, že by dům hned koupili. Asi vám došlo, že dům se prodával bez realitky. Pan majitel byl skvělý, jednání s ním bylo perfektní a my jsme měli veliké štěstí, že nám byl ochotný počkat na to, až si vyřídíme hypotéku. No a když zmiňujeme tu hypotéku, tak bychom mohli rozebrat to, s jakou posloupností jsme ji vyřizovali. Ještě předtím ale drobný časový kontext. Na prohlídce domu jsme byli poprvé 15. září a 16. září ráno nám pan majitel domu zavolal, že původní zájemce zrušil svoji rezervaci a my jsme tedy první na řadě. Když jsme se dozvěděli, že jsme první zájemci v řadě, hned jsme oslovili hypotečního poradce. Toto se stalo 16. září. A hned 16. září nám hypoteční poradce zaslal přehled hypoték u asi 15 bank, kde bychom jakou hypotéku dostali a kde bychom ji třeba vůbec nedostali. Kdyby vás zajímalo, jak jsme narazili na našeho hypotečního poradce, tak to bylo přes naší kamarádku a kamaráda, který nedávno vyřizovali koupě bytu a měli dobrou zkušenost s jedním panem poradcem. 20. září jsme se spojili s majitelem a požádali ho o další prohlídku domu, kam jsme se nakonec vydali s rodiči i s kamarádem, abychom měli nezávislý posudek i od ostatních. A protože nezávislý posudek od ostatních dopadl dobře, 21. září jsme podepsali žádost o úvěr. Nejlíp nakonec vyšla Komerční banka. Teď vám ukážeme seznam dokumentů, který jsme potřebovali k tomu, abychom vůbec o hypotéku mohli zažádat. Občanský průkaz mě a Lukáše plus ještě jeden další doklad nás obou. Občanský průkaz prodávajícího s manželkou. Občanský průkaz jeho sestry kvůli vlastnictví. 3 výpisy z mého účtu, daňové přiznání Lukáše. Bezdlužnost Lukáše, potvrzenou finančním úřadem v Praze. Přehled úvěru a půjček, potvrzení o výši peněžité pomoci v mateřství moje, originál žádosti o hypoteční úvěr, ten jsme doložili až nakonec, a návrh kupní smlouvy zatím nepodepsaný. U návrhu kupní smlouvy se trošku můžem zastavit a říct, že banka ho nevyžadovala i hned, ale až před samotnou finalizací hypoteční smlouvy. Abyste v dnešní době získali hypotéku, požaduje po vás banka většinou 20% vlastních prostředků. A nebo můžete ručit vlastní nemovitostí, pokud už nějakou máte. A nebo potřebujete někoho hodného, kdo by vám dovolil ručit jeho nemovitostí. V případě, že taková nemovitost má požadovanou cenu.
plnohodnotnému vyřízení hypotéky a všech náležitostí s koupí domu je potřeba mít i nějakého odborníka, který se vám o to postará, pokud si do toho netroufnete sami, což my jsme si rozhodně netroufli. Takže jsme oslovili právníka a bylo to konkrétně 29. září, kdy jsme mu poslali návrh kupní smlouvy, který jsme dostali od prodejce. Také jsme našemu právníkovi poslali smlouvu o úschově. 4. října nám obě tyto smlouvy poslal opřipomínkované. 5. října byl hotový odhad kupovaného domu. Mezi právníky pak proběhlo takový připomínkovací kolečko a 10. října jsme dostali opřipomínkované smlouvy. My jsme chtěli do smlouvy zahrnout i záruku nosných zdí, to nám ale neprošlo, protože se jedná o dům z roku 1929. Náš právník nás teda upozornil aspoň na to, abychom si získali na úřadě potvrzení o kolaudaci staveb, které se na pozemku nacházejí. Ještě týžden byl majitel domu schopen na úřad dojít a tyto dokumenty nám dokonce doručit. My, kdybychom chtěli na úřad jít sami, potřebovali bychom totiž jeho plnou moc a to by celý proces strašně zpozdilo. 12. října nám právník doporučil, abychom oslovili ještě statika, který se na dům podívá. My jsme tak učinili a statik nám říkal, že v případě, že bychom chtěli znalecký posudek, který vypracuje, bude muset vrtat do zdí, což by majitel nejspíš nepovolil. A s tím, že to není náš dům, tak by se tam mohl přijít jenom podívat, ale dal by nám pouze zprávu o stavu té nemovitosti. Protože taková zpráva ale vůbec nic nezaručuje, rozhodli jsme se nakonec, že budeme věřit vlastnímu úsudku a nemovitost budeme považovat za způsobilou k bydlení. Necháme ji spadnout na naše triko. 15. října jsme měli k dispozici opřipomínkovanou smlouvu od obou právníků a tedy připravenou k podpisu. 21. října jsme dostali zprávu od hypotečního poradce, že banka úvěr schválila a připravuje hypoteční smlouvu k podpisu. 1. listopadu jsme v bance podepsali hypoteční úvěr. Právě jsme zaparkovali ve spálené ulici a jdeme hledat komerční banku, takže nám držte palce, ať to všechno dobře dopadne. Takže je 1.11. a my máme podepsáno. Je to naše. Skoro. 3. listopadu jsme s oběma právníky podepsali kupní smlouvu a smlouvu o úschově. Sedíme v autě před barákem a vyrážíme podepsat kupní smlouvu. Jak se cítíš? Dobře. Cítím se velmi dobře. Myslím si, že už je jenom málo věcí, které se můžu ukázat, takže mám z toho velkou radost. Já obrovský respekt a jsem nervózně. 5. listopadu podal hypoteční poradce smlouvy na katastr a začala běžet lhůta 20 dnů pro přepis. Jo, 6. listopadu jsem se trochu ožral. 8. listopadu hypoteční poradce zavezl veškeré dokumenty do banky, aby se všechno zoficializovalo. Kdyby vás zajímalo, kolik přesně jsme si vyměnili e-mailů a SMSek s kým? Týkající se hypotéky samozřejmě. Tak to bylo. 51 e-mailů a 8 SMSek s hypotečním poradcem. 20 e-mailů jenom s naším právníkem. 18 e-mailů s manželkou prodávající strany. A 63 SMSek s majitelem. Po tom počtu SMSek bych měl mít asi podezření. Telefonáty sem vůbec nepočítám, těch bylo hodně, hlavně s hypotečním poradcem jsme si volali prakticky každý den. Od 8. listopadu by mělo trvat asi tak 5 dní, než banka uvolní peníze, které můžeme zaslat na úschovní účet. Po zaslání peněz na úschovní účet prodávající vloží kupní smlouvu na katastr a začne řízení s převodem nemovitosti. Převod nemovitosti by měl být finální asi tak někdy v polovině prosince. Až tehdy bychom měli dostat klíče. My se ale pokusíme domluvit s majitelem na tom, abychom klíče dostali o trochu dřív. Jedna z věcí, které nás čeká, je také přepis energií. Přepis se provádí ale až v momentě, kdy se předá nemovitost. Na přepis máme ze smlouvy tuším 5 dní. A doufám, že nebudeme platit miliardu měsíčně. Nebo topit pneumatikama. Nemáme v čem. Můžeme topit tím ořechem. Prostě si koupím nový kabát. Protože ta anabáze s úřadama bude trvat docela dlouho, aspoň máme nějaký čas na plánování. Těšíš se, kočíš to do nového bydlení? Těšíš se, Ginny? Svatebním darem jsme dostali tuhle tu cihlu, takže z čeho stavět máme? Máme tady i instrukce. Postav. Proto máme Evelínu. Pokud se vám náš projekt líbí, budeme rádi za každý like, odběr, sdílení nebo komentář. A věřte, že se určitě můžete těšit i na nějaký další video, protože na našem domě je pořád hodně práce.